12.55 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 11:59, který dále pokračuje ve směru Kardinál hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Train delay announcement. The train LE number 1255 of Leo Express Company from Praha hlavní nádraží scheduled departure at 12:00 p.m. going on to Karviná hlavní nádraží is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Taška ještě k má. Z důvodu mimořádné události na trati.
Thank you.